Dobrý den, milí diváci. Dnešní sportovní zprávy ze Slovácka zahájí Ladné taneční kreace. Hodonínská sportovní hala totiž o víkendu ožila latinskoamerickými tanci. Stala se dějištěm mistrovství České republiky. Domácí TK Klasik měl na šampionátu pětinásobné zastoupení a výsledkově rozhodně nesklamal. Přesně 218 tanečních párů postoupilo na mistrovství České republiky v latinskoamerických tancích, které se konalo v sobotu v Hodoníně. Tanečníci soutěžili v kategoriích od dětí až po dospělé. Jejich snažení podporovala zaplněná hala, do které si našlo cestu 1300 diváků. Z těch hodonínských párů jsme tady měli 4 zatím zástupce, kteří v letošním roce postoupili do vyšších věkových kategorií, takže jsme nepočítali, že se prosadí na medailové pozice, ale jsme hrozně rádi, že se prosadili do semifinále. Jeden pár skončil na 13. místě, jeden pár skončil na 15. místě. To bylo v kategorii junior 2 a v kategorii mládeže, kam postoupil vlastně náš loňský mistr juniorů, ten skončil na 8. místě a mezi vlastně to je taková mládež a polodospěláci do 21 let, tak tam skončili na 9. místě. Pořadatelé museli program rozdělit do dvou tematických bloků. Zatímco dopoledne startovali převážně děti, odpoledne tančili junioři a dospělí. Hodonín měl nejžhavější želízko v ohni v podobě dvojice Václav Masaryk, Klára Chovančíková. My jsme doma, takže určitě bychom chtěli být ve finále, ale důležitý pro nás je výkon a ne výsledek. Jo? Takže bychom chtěli, aby se to všem líbilo a aby jsme udělali co nejlepší výkon, který dokážeme. Obavy nemáme, protože jsme to všechno stihli natrénovat a myslím, že nejlepší je Čača, ale nejradši mám sambu. Přestože Masaryk s Chovančíkovou tančili až ve večerních hodinách, dění v hale sledovali už od rána. Na jejich výkonu únava znát nebyla a postupně procházeli jednotlivými vyřazovacími koly až do finále. Byli jsme na ty junior dvojky i mládežníky a já myslím na to, že první rok byli junioři dva a jsou fakt malinci oproti ostatním, tak dopadli výborně. Výborně ovšem dopadli právě Masaryk s Chovančíkovou. V nejprestižnější kategorii dospělých, ve které startovalo 52 párů, obsadili vynikající 5. místo. Titul putoval zásluhou Filipa a Sabiny Karáskových do Ostravy. Velký úspěch si připsali na své konto stolní tenistky Hodonína. V evropském poháru si poradili s ukrajinským šampionem z Doněcka a postoupili už mezi nejlepší 4 týmy Evropy. Jen krůček scházel po vítězství na Ukrajině stolním tenistkám Hodonína do semifinále evropského poháru. V domácí odvetě totiž klidně mohli prohrát i 0-3 na zápasy. Stačilo získat alespoň 2 sety. Určitě to bylo svazující, protože to bylo i vidět v tom mým zápase. Vedla jsem v prvním setu i ve třetím a nedokázala jsem to dotáhnout do vítězného konce. No. Kateřina Pěnkaová se hned přesvědčila, že poslední krok bývá nejtěžší a Ukrajince Mocikové podlehla 0-3 na sety. Klid ale v zápětí přinesla Lenka Harabašová, která vítězstvím nad Rybkou zajistila Hodonínu postup. Navíc později přidala do týmové soutěže i druhý bod, když Mocikovou porazila po zápase v Doněcku i v Hodoníně. Byly tak trošku srovnatelné, ale protože probíhali úplně stejně, ve stejném duchu. Mocikové vadil vyloženě můj servis a nějak se z toho nedokázala dostat a vlastně se nedokázala dostat do své hry. Ale dneska jsem ráda, že se to povedlo, protože je to doma, že? A vždycky je lepší doma vyhrát. Diváci v hodonínské stolně tenisové hale se nakonec dočkali maximálního počtu 5 utkání. Miklucová totiž nestačila na Farladanskou, s níž prohrála 2-3 na sety. Pěnkavová tak měla šanci na reparát v utkání s Rybkou, kterou porazila 3-0. Hodonín tak zvítězil i doma, tentokrát 3-2. Další kolo je Francie a Rusko. Určitě bychom chtěli radši Francii, protože do toho Ruska cestovat, hlavně kvůli tomu jinak. To jsou oba dva dobrý mančafty a zahrajeme si super zápasy. Ve druhém čtvrtfinále, které Hodonín nejvíc zajímalo, porazil sibirský Tiumeň francouzské Lille 3-2. Vzhledem k tomu, že ale tým ze země galského Kohouta vyhrál domácí zápas 3-1, bude právě on soupeřem hodonínských stolních tenistek. Fotbalisté 1. FC Slovácko se o víkendu představili na umělce stadionu Širuch ve Starém městě, kde jim soupeřem byl slovenský ligový celek z Trenčína. Přestože teploměr ukazoval minus 10 stupňů Celsia, obě mužstva předváděla velmi rychlý a pohledný fotbal, okořeněný spoustou branek.
Mrazivé, ale slunečné počasí přivítalo fotbalisty Slovácka a Trenčína v jejich vzájemném souboji, který se divákům musel líbit. Na hřišti to totiž vypadalo jako na střelnici, čemuž také odpovídalo konečné skóre. Slovácko v tomto utkání porazilo Trenčín 5-3. Taková přestřelka 5-3. Já mám rád tady tyhle výsledky. Samozřejmě z toho taktického pohledu to není úplně zvládnutelný. Vzadu, když jsme udělali dvě chyby, na druhou stranu soupeř obrovsky silný na míči. A jsem rád, že tady ta série těch tří utkání s těmi samozřejmě manšafty jsme absolvovali, protože ta síla těchto tří mužstev byla veliká. Jsem rád, že se jí podařilo pár věcí, co jsme chtěli, to znamená, ta fotbalovost tam byla, protože jsme k tomu přidali branky, tak bylo takový to pozlátko, ale nebudu to přeceňovat, přece jenom je to neustále umělá tráva, velká zima. Soupeř tam měl hodně cizinců, kteří ne až tak úplně snesli tu zimu. Jo, líbila se mi celkem i agresivita, takže dnešním zápasem celkem spokojenost. Své první utkání v dresu Slovácka absolvoval 27-letý ofenzivní záložník Jaroslav Diviš, který v týdnu přišel ze Senice, čtvrtého celku slovenské Corgoň ligy. Tak je to ten rychlostní typ, co jsme chtěli. Avizovali jsme, že jedno rychlostního typa potřebujeme na stranu. Objevil se tady, já jsem rád, že vedení to akceptovalo a můžeme fungovat podle těch našich představ, které jsme si řekli. Diviš se s největší pravděpodobností stal poslední posilou, která zavítala na Slovácko před jarními odvetami. Nebudeme to hrotit, říkali jsme, že hroťák je naší prioritou, protože tam máme Libora Doška, máme tam Martina Holka, máme tam i Hašu, takže uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Jarda Diviš byl pro nás prioritnější teďka. Na fotbalisty Slovácka v tomto týdnu čeká ještě další střetnutí na Umělce ve Starém Městě, kde se ve středu od 14 hodin střetnou s druholigovým Třincem. Od neděle 2. února se budou svěřenci trenéra Habance připravovat 10 dnů ve sluné turecké Antálii, kde odehrají také 3 zápasy s kvalitními soupeři. Generálku na prvoligové boje má Slovácko naplánovanou na sobotu 15. února, kdy do Uherského Hradiště přijede celé k českých Budějovic. Druholigové volejbalistky slovácké Slávie v letošním ročníku neprožívají právě nejlepší sezónu. V doposud odehraných 16 zápasech mají na svém kontě 10 porážek a 6 výher. O víkendu je na domácí palubovce čekal stejně se trápící soupeř OP Prostějov. Volejbalistky slovácké Slávie si po 4 prohraných zápasech chtěli vylepšit svou bilanci v utkání s Prostějovem. Domácí sestava nastoupila v nejsilnějším složení s Evou Kristovou i Terezou Pietro Paolo. Scházela jen zraněná Markéta Ježová. Kádr se vylepšuje, to je fakt. Tam škoda, že se nám zranila Markéta Ježová, která začala hrát, odehrála 2 mistrovské zápasy, ale pak se nám zranila na tréninku. Takže ta asi skončila pro letošní sezonu a to, že se vrací další hráčky, to je jenom dobře. Původní set utkání domácím hráčkám vůbec nevyšel a soupeřky je doslova smetly z palubovky. Povolili jim uhrát pouhých 13 míčů. Vstup do zápasu byl špatný, protože nám soupeř utekl. Nedařilo se nám napřímu, z toho se odvíjelo to, že nahrávačky honili balón po celém hřišti a tím pádem byla horší náhra, z čeho jsme nepokládali balóny. V druhém setu však došlo k obratu a volejbalistky slovácké Slávie hrály jako pokropené živou vodou. Druhý set se to zlepšilo, tam jsme to trochu přehodili, to postavení hráček, šla tam druhá nahrávačka, která to zvedla a vlastně díky lepšímu příjmu, který se nám začal dařit, i tvrdším servisem jsme zatlačili soupeře a vyhráli jsme druhý a třetí set. Kdo očekával, že Slovácka po uhraném druhém a třetím setu lehce dokráčí k vítězství, ten musel být zklamaný. Ve čtvrtém dějství domácí hráčky začaly kupit jednu chybu za druhou a Prostějově za to trestal. Zase jsme upadli do té hry z prvního setu, nepřihrávali jsme, nahrávačky to měly hrozně těžké a ani ten servis už nebyl takový, jaký byl v druhém, třetím setu. Hostující Prostějov vyhrál nejen čtvrtý set, ale s přehledem si poradil s domácími hráčkami ve zkráceném pátém setu a mohl se tak radovat z výhry 3-2. Volejbalistkám slovácké Slávie nevyšla následně ani sobotní odveta. V ní si na své konto připsali vítězství pouze v prvním setu. Od druhého jasně královal hostující Prostějov, který zvítězil jasně 3-1. V dalším střetnutí se volejbalistky slovácké Slávie představí na domácí palubovce v sobotu 15. února, kdy budou hostit poslední celek druhé ligy Brno Julianov.
Pravé slovácké derby bylo v sobotu podvečer k vidění na zimním stadionu v Uherském Hradišti. Představili se na něm hokejisté domácího celku a Uherského Ostrohu. Uherské Hradiště stejně jako Uherský Ostroh tahají v letošní sezóně krajského přeboru za kratší konec. Oba trenéři mají ke spokojenosti hodně daleko. Co jsme dva roky byli tak u týmu, tak jsme měli pohromadě tři útoky. Dneska bohužel tréninky nemám, dva tréninky po sobě, stejný mančaft. Máme tam hodně mladých kluků, točí se nám to, takže taky z toho vyplývá ta hra a pozice tam, kde jsme. Derby obou slováckých týmů se odehrálo na stadionu v Uherském Hradišti. V úvodu utkání byla hra velmi vyrovnaná, ale střelecky se dokázali prosadit pouze hosté. My jsme k tomu utkání z mého pohledu přistoupili hrozně vlažně. S tím předešlým zápasem s Kroměříží, když to srovnám, tam jsme měli nasazení úplně lepší, nebo s větším nasazením jsme hráli. My jsme dostali vlastně hned v první třetině takový hloupý gól, druhý jsme si dali vlastní, což bohužel stalo se, no, ale já osobně jsem z toho výsledku trochu zklamaný. Já jsem věřil, že potvrdíme ten výkon z Kroměříži a ten zápas vládneme. Hokejisté Uherského Ostrohu byli v prvních dvou třetinách důraznější, hlavně před brankou. Hosté po 40 minutách vedli 3-0, poslední dějství však zcela opanovali domácí. Kontaktní gól na 1-3 vsítil Červenka a v 56. minutě se druhým zásahem připojil Hruboš. Když do konce utkání scházely necelé 2 minuty, bylo vyrovnáno. Kundera se dokázala prosadit ve skrumáži před hostující brankou a o vítězi museli rozhodnout až samostatné nájezdy. Ty ukončila až 6. série a jejich hrdinou se stal ostrožský Lenkovič, který najížděl na domácího golmana celkem 4x a jen jednou byl neúspěšný. Uherský Ostroh porazil Uherské Hradiště po samostatných nájezdech 4-3. Dvě třetiny nám vyšly samozřejmě, poslední třetinu jsme trošku propadli v taktice, nutili jsme se do nějakých zbytečných přečíslení a kluci nám to vyrovnali, a takže to byly nervy nakonec. No. Takže nakonec trestní střílení díky Klimovičovi, to bylo 4 trestní střílení, tak jsme to uhráli. No. Hokej se nejde hrát jenom na 20 minut, my jsme opravdu tu třetí třetinu byli jasně lepší, možná při troše štěstíčka jsme mohli ještě otočit zápas, ale nestalo se. Ty nájezdy prostě nám nevyšly, to už je takový vabank, takže bohužel. V Uherském Hradišti se o víkendu hrálo první kolo finálové skupiny krajského přeboru Zlínského kraje starších žákyň ve volejbale. Do souboje zasáhlo celkem 5 nejúspěšnějších celků ze základních skupin. Finálová skupina krajského přeboru Zlínského kraje starších žákyň svedla proti sobě 5 nejúspěšnějších celků. Na uherskohradišťské palubovce se představili volejbalistky ze Zlína, Kroměříže, Brumova, Vsetína a Uherského Hradiště. Domácí mohli mít v turnaji 2 zástupce, ale účast jen těsně unikla druhému celku slovácké Slavie Uherské Hradiště, který v základní skupině předváděl velmi dobré výkony. Družstvo B, které máme ještě, tak to těsně nepostoupilo do té finálové skupiny díky jednomu jedinému zápasu, který se jim nepovedl. Nicméně odehráli to hráčky velmi mladé a teď už jsme použili poprvé právě hráčky, které jsou sice věkem žákyně, ale hrají už vyšší soutěže. Hned úvodní zápasy dokazovaly, že souboje budou velice dramatické a o překvapení nebyla nouze. Zatím máme velmi cenné vítězství nad družstvem Kroměříže, které si myslím, že bylo pasováno do role favorita, protože jsou tam hráčky, které prošly krajským centrem mládeže, hráčky, které hrají kadeckou ligu, ale nám se taky s hráčkami kadecké ligy povedlo je porazit v prvním kole 2-0 a to bylo pro mě velmi příjemné a teď jenom doufám, že to potvrdíme a staneme se favoritem my. Reprezentantky slovácké Slavie v celém turnaji předváděly velmi dobrý volejbal a v konečném účtování nestačily pouze na celek Zlína. Ten se také po právu radoval z vítězství, když na druhé místo odsunul právě slováckou Slavii a třetí skončil Brumov. Finálová skupina krajského přeboru bude mít na pořadu turnaje v Brumově a ve Vsetíně. Nejlepší 2 celky z celé série si zajistí postup na mistrovství České republiky. Náročná herní prověrka čekala o víkendu na hráče hokejové přípravky SHKM Hodonín. Ve dvoudenním turnaji odehráli 5 zápasů proti soupeřům ze 3 států.
S cílem zopakovat na vlastním ledě nedávné turnajové vítězství z Kralup nad Vltavou nastupovali do klání přípravek hráči SHKM Hodonín. Soupeři jim byli hráči Slovanu Bratislava, Vídně, Slavie Praha, Hamul Jakova a Kralup. Pomůže jim to v jedné věci. Za první pochopit smysl kolektivního sportu, kolektivního pojetí hry. A co se týče fyzické náročnosti u těch dětí, to je víceméně bezproblémový, ty 3 zápasy denně odehrát v tomto tempu, protože hrají na malém prostoru, hodně se potkávají s pukem a přináší jim to jako radost, jo, tyto vyhrané zápasy, takže si myslím, že je to velký příslib do budoucna, že je to kluků. Domácí hráči začali turnaj těsným vítězstvím nad Slovanem Bratislava 2-1, pak se ale rozstříleli. Slovenské Hamul Jakovo porazili 9-5 a Kralupy vyprovodili dokonce výsledkem 13-3. Toto byly 3 nejtěžší utkání tohoto turnaje, Slovan Bratislava, Hamul Jakovo a Kralupy. Na zítra už nás čekají ne slabší soupeři, ale trošinku mladší, to Vídeň přijela s ročníkama 2-6, 2-7 a Slavia přijela pouze s ročníkem 2-6. Ale není vždy pravdou, že kluci z ročníku 2-6 můžou být horší než 2-5. Ani ve zbývajících zápasech mladí drtiči nezaváhali. Slavii Praha porazili 12-5 a Vídeň 13-2. Bez ztráty jediného bodu celý turnaj vyhráli a mohli se radovat i z individuálního ocenění. Jan Kavan byl totiž podle vyhlašovatelů nejlepším gólmanem celého turnaje. Vážení diváci, poslední lednové sportovní zprávy jsou u konce. Další aktuality ze světa sportu vám přineseme v únoru. Mějte se hezky.